Vítejte u Aby bylo jasno. Jak měla postupovat vláda a samospráva v požáry zachváceném Hřensku? Máme na Ukrajinu dodávat zbraně nebo máme poskytovat pouze humanitární pomoc? Jak vidí současnou ekonomickou situaci občané Ostravska? A jak lze prostřednictvím Senátu zlepšit jejich situaci? I o tom budeme dnes hovořit. Ve studiu je se mnou někdejší senátorka a zastupitelka Moravskoslezského kraje, 32 let zastupitelka a dlouhou dobu také starostka Ostravských Mariánských hor a Hulváků, architektka a dnes také kandidátka do Senátu a do místního zastupitelstva za hnutí Zdraví, sport, prosperita v obvodu Ostrava město, paní Liana Janáčková. Dobrý den. Dobrý den. Paní inženýrko, vy kritizujete na svých sociálních sítích vládu za to, jak se postavila k požáru v Hřensku. Vadí vám, že podle vás požádala o zahraniční pomoc pozdě a zároveň si přejete, aby ta katastrofa v Hřensku brzy skončila, což si samozřejmě přejeme všichni. Ovšem, z několika vykřičníky tam uvádíte, že je třeba začít pomáhat s obnovou. A další tři vykřičníky dáváte ke slovu s obnovou u nás. Já vám nechci cokoliv podsouvat, ale proč tam jsou ty vykřičníky? Máte snad pocit, že vláda víc pomáhá někde jiné než u nás? No, celé určitě tato otázka je návodná a s ní naprosto souhlasím, protože vůbec nejsem přesvědčena o tom, že současná vláda dělá něco pro náš lid, pro naši republiku, pro náš národ. Je to vláda, která se stará o jiné, o cizí, pod nátlakem Bruselu, chce se jim zavděčit a tady tato situace je čím dál neúnosnější. Což se samozřejmě ukázalo i teďka při té katastrofě v Hřensku, která ještě pořád probíhá a nedaří se to, co by se dařit mělo, přestože tam je 750 statečných chlapců a chlapů, kteří se snaží tu situaci zvládat. Mě třeba zvadilo to, že jsem viděla fotky, když tam hasiči unavení leželi na zemi, místo aby jim třeba poskytli ubytování, minimálně aspoň matrace. Nevím, jak je to tam se zásobováním, neumím to odhadnout, ale ty fotky, co jsem viděla, tak mě to teda dost vyděsilo. Víte, vy máte zkušenosti dlouholeté starostky, místní zastupitelky, ale také z nejvyšší politiky. Byla jste 6 let senátorkou. Jak byste současnou situaci v Hřensku řešila vy třeba v roli starostky nebo v roli člověka z nejvyšší politiky? Tak v roli starostky nebo starostů těch zmíněných obcí, které tam jsou v ohrožení, je samozřejmě, že sami nic nezmůžou. Potřebují podporu kraje a potřebují podporu státu. To znamená, že jestliže vrcholní politici se tam ukážou na otočku, pan premiér Fiala a pan ministr vnitra, myslím si, že tam byl teda už teďka dvakrát. A řekla bych z jejich jednání, chování, že je to a zase až tak moc netrápí, že je daleko více trápí situace na Ukrajině. Nicméně, co by se ještě dalo dělat? Kritizovala jste, že o mezinárodní pomoc zažádali pozdě, tak co by se mělo dělat? Měl by se ten park uzavřít, protože k tomu také nedošlo. Jsou uzavřené jenom určité oblasti. Co by se mělo vůbec dělat? Zcela určitě uzavřít park je otázkou, kdy měla přijít mezinárodní pomoc. Víme, že tam byli Italové, teď to jsou Švédové. Ano, pan ministr vnitra říká, že by možná stálo za to koupit to hasicí letadlo, to speciální, které je ale drahé, a nebo si pomáhat v rámci Evropské unie. Ano, s tím samozřejmě souhlasím, ale musí to být koordinované a musí být větší zájem o ta neštěstí, která se třeba tady dějou. Pojďme k dalšímu aktuálnímu tématu. Máme před sebou volbu prezidenta republiky. Já jsem viděla na vašich sociálních sítích, že vás navštívila paní Alena Vitásková, která kandiduje na prezidentku, sbírá v tuto chvíli podpisy. A vy jste k tomu napsala, že se vzájemně podporujete a že to je skvělá kandidátka. Proč je podle vás Alena Vitásková skvělá? Myslím si teda nejenom, že je z Ostravska, má tvrdou naturu, ale tím vším, co si prošla, já teďka čtu její knížku na Prahu vězení, nebo jak se to jmenuje, a to jsou strašné věci, kterýma si ona opravdu musela projít. Přesto jí to nezlomilo, bojuje dál a bojuje za český národ, Českou republiku, je to vlastenka úžasná, takže poté, co jsem je opravdu jakoby blíž poznala, tak pro mě je to jediná volba. Jak se díváte na současné působení hlavy státu, prezidenta Miloše Zemana? Narážím zejména na to, že schvaluje vojenskou pomoc Ukrajině, chválí premiéra Fialu. Co si o tom myslíte? Změnil se? Nevím, nedokážu to nějak posoudit. Jak jsem byla v krajském zastupitelstvu a
Ptala jsem se ho, proč jako vrchní velitel ozbrojených vojsk nemůže dát pokyn, aby se třeba schránili české hranice v rámci Schengenu, ale české hranice, tak odpověděl tehdy, to ještě byla u vlády Babišova vláda, tak říkal, že on se snažil, ale že vláda mu to nedovolila. Tak jsem z toho trošičku byla rozpačita, nicméně od té doby, kdy se zdál být průbojný, tak dnešní pohled na pana prezidenta je už trošičku smutný. Paní inženýrko, vy jste dlouhá léta v politice, máte určitou politickou historii, začínala jste v Občanské demokratické straně, ano, kde jste byla 12 let, pak jste byla místopředsedkyní strany svobodných občanů, následně členkou hnutí nezávislých, kde jste ukončila své členství. Jak byste vy sama charakterizovala sama sebe? Jste pravicová nebo levicová politička nebo středová? Jak byste se charakterizovala? Já jsem vždycky říkala, že na radnici není nutné rozlišovat, jak se mete chodník, jestli zprava nebo zleva, ale hlavně dočista. Já sama jsem založením spíš pravicová samozřejmě, ale s takovým tím sociálním cítěním. To znamená, že u mě se mísí pocity pravo-levé. Nevím, jestli vychází potom střed, ale v té komunální politice je to samozřejmě trošičku jinak než v té vrcholové. A v Senátu jsem byla rozhodně, jsem dávala najevo svou pravicovost. Když dovolíte, já vám teď položím několik jednoduchých otázek, ano, které tady klademe lidem, když chceme zjistit, jaké jsou jejich názory na konkrétní věci. Takže jste spíš konzervativní nebo liberální? Konzervativní. Podle vás, měla by Česká republika zůstat suverénní zemí a nemělo by se rušit žádné právo veta, nebo by měla být hlouběji integrována do Evropské unie? Samozřejmě neintegrovat. Naše suverenita je to, co by mělo být v prvé řadě. A zůstat v Evropské unii nebo ne? To je složitá otázka. Já samozřejmě asi pocitově bych si přála, kdybychom byli mimo Evropskou unii, ale asi není to reálné, protože přece jenom jsme součást nějakého celku. Nicméně přála bych si, kdyby naše republika byla neutrální v tom smyslu, že se nebudeme jednou přiklánět k Rusku, jednou k Americe, ale vytvoříme si nějaké svoji integritu, která prostě se nebude komíhat podle toho, jak je zrovna v modě. Přijetí eura. Máme nebo nemáme přijmout euro? V žádném případě ne. Má být Ukrajina přijata do Evropské unie jako členský stát? Ne, určitě ne. Máme na Ukrajinu dodávat zbraně nebo máme poskytovat jenom humanitární, v uvozovkách jenom humanitární pomoc, tak jak to dělá třeba Maďarsko? Určitě humanitární pomoc, ano, zbraně v žádném případě a v této souvislosti, když jste zmínila Maďarsko, obdivuju pana Orbána, který opravdu bojuje za svůj národ, za svůj lid a nenechá se zlomit ani různými restrikcemi z Evropské unie. Podle vás, jak by se měla vláda postavit k raketově rostoucím cenám? Má se dále zadlužovat, anebo má naopak něčem šlápnout na brzdu? Zdaleka ne. Mělo by to být tak, že zúží svoje výdaje. Teďka ty příjmy jsou samozřejmě díky daním a díky vysokým cenám jsou pro státní rozpočet úžasné, ale nemůžou se chovat tak, že ty příjmy budou rozhazovat a budou ještě daleko více zadlužovat. Teďka už se mluví o 300 miliardách minus v rozpočtu. Vy jste říkala, zúží svoje výdaje. Ovšem, vy kandidujete jako nezávislá za hnutí Zdraví, sport a prosperita a toto hnutí slibuje navýšení finančních prostředků učitelům nebo zvýšení financování českého zdravotnictví. Jestliže na jedné straně by se zde měly peníze přidávat, kde by měla vláda zúžovat své údaje? Měla by škrtat výdaje, vyhazovat úředníky, rušit ministerstva? Kde by byste viděla to šetření? Já se ptám, protože Vy jste prošla od starostky přes krajskou zastupitelku až do nejvyšší politiky, tak kde jsou ty body toho šetření? No tak teďka konkrétně samozřejmě asi nejvíce okatá je záležitost výdajů za domlouvané americké stíhačky, protože to si naprosto nemyslím, že by Česká republika potřebovala. Nehledě k tomu, že ještě jsem slyšela, že teďka jsou nějaké závady, které snad jsou jako dětské nemoci a které se snad do doby prodeje nějakým způsobem vyřeší. Já tomu jednak nevěřím a jednak opravdu pro Českou republiku to je přemrštěný výdaj a zrovna tam si myslím, že bychom mohli ušetřit. A pokud jde o státní správu, tam vidíte místa, kde by se dalo šetřit? Protože jsem si prošla tím samosprávným celkem vedle státní správy, tak já si myslím, že by se tam ušetřit dalo.
Ale na druhou stranu rostoucí byrokracie ty úředníky tak zaměstnává, že opravdu se nemyslím, že by v práci popíjeli kafičko. Takže stálo by za to podívat se pomocí odborníků, udělat analýzy, kde by se dalo ušetřit. Já nejsem ekonom, já neumím trefně říct, že zrovna v tomto oboru nebo v tomto oboru. Nicméně, jak jste zmínila, hnutí Zdraví sport Prosperita a oni tam opravdu uvažují o navýšení platu učitelů, což si myslím, že je ta skupina lidí, kteří jsou nejméně ohodnocováni. Takže bylo jim ale přidáváno v uplynulých letech docela dost. Ano, máte pravdu, mám doma dceru, která učí ve školce a jako na to, že je vysokoškolačka, tak to je jí příjemné, než teda nic moc, takže vím to z pravé ruky. Pojďme k tomu dál ten krátký dotazník. Jak se díváte na to, aby svazek osob stejného pohlaví byl nazýván manželstvím? Nemělo by to tak být. Nicméně chápu občas jejich, chápu jejich pohnutky, ale nemyslím si, že z homosexuality by se měla dělat přednost, jak to v této chvíli mnohdy vypadá. Pokud byste se dostala do Senátu, hlasovala byste pro eutanázii? Další složitá otázka samozřejmě. V mnoha případech bych ke specifikaci přímo toho jednotlivého člověka bych o tom uvažovala, ale samozřejmě, že s mnohými kontrolami, s komisemi, ať to nedopadne tak, že rodina řekne, babičku už nepotřebujeme, tak ji zavraždíme. Ne, to se nedá takhle. Ale nicméně opravdu v ojedinělých případech si myslím, že... Neboli pro takový zákon, který by byl specifikovaný, byste... Specifikovaný, ano. By prostě tomu člověku, který v bolestech umírá, tak bych to asi schválila. My jsme řekli, že kandidujete za hnutí pro zdraví. Máte už zkušenosti v působení Senátu. Kdybyste se dostala do jakého politického klubu, byste zasedla nebo byste zůstala nezávislá? Já jsem nad tím uvažovala samozřejmě, protože byť jsem končila ve 2010 po dvou letech v klubu ODS, tak tehdy to ještě byla ODSka, o kterou bych eventuálně stála. V dnešní situaci naprosto ne. A ani v ta pětikoalice, která tam je, takže do klubu žádné z té strany, která se tam nachází, tak bych rozhodně nevstoupila. Trošičku se spoléhám na to, možná, že teďka řeknu jakový feministický názor, ale je plno žen, které usilují o senát odborných, takže pokud by se dostala paní doktorka Hamplová, doktorka Hustáková, Zuzka Majerová, jako to jsou chytré ženy, s kterými bych si asi rozuměla. Nechci říct, že založíme klub žen, to určitě ne, ale spíš prostě lidi, kteří jsou nezávislí názorově a jde jim o věc a ne o stranickost. Pojďme nyní ke svobodě slova a k roli médií. My jsme nyní svědky takového zajímavého případu, kdy starostu Poděbrad na Nymbursku, pana Jaroslava Červinku, takzvaně doběhl 20 let starý výrok, nebo 20 let stará událost, kterou on sám připomněl, tuším, někdy na jednání zastupitelstva, kdy údajně měl před 20 lety říci, dopustit se rasistického výroku směrem k Romům. Za to také tehdy dostal pokutu, pokud jsem správně informována. A právě za tyto 20 let staré výroky byl stažen z kandidátky, no vůbec nekandiduje za starosty a nezávislé. Jak se díváte na vytahování těchto 20 let starých hříchů, jejich v uvozovk, těžko říct, já nevím, hříchů, prostě těchto let, 20 let starých výroků, jejich současné odsuzování a na základě těchto výroků odstraňování lidí z politiky. Co si o tom myslíte? Je to něco nehorázného. A to, že se toho dopustil pan ministr vnitra, taky starosta Kolína, pan Rakušan, je něco, co mu nemohu odpustit. Starostové vůbec neměli chodit do vrcholové politiky, protože jejich starostí je komunál a tam měli zůstat. Možná, že jednotlivě jako výrazné osobnosti, třeba s pan starosta Canov, kterého si velmi vážím. Pan starosta Poděbrad, tuším. Ano, Poděbrady. Byl natolik slušný, že řekl něco, co zřejmě dříve možná ani tak nemyslel a připomněl to a odveta za tuhle upřímnost a nicméně určitě i pravdivost svých slov
tak byla velmi nečekaná a já jsem ráda, že on se osamostatnil, se stanem se rozešel a má kandidátku, která určitě bude volena, pokud ne z 30, tak z 50%. Přeju mu to. Já jsem viděla, jak úplně, když jsem zmínila Starostové a nezávislí, tak jak vás to trochu rozechylo. Řekněte nám váš názor na to hnutí. Myslím si, že se z tohoto hnutí stala, použiju to slovo, mafie, která zneužívá opravdu těch čistých, a já jsem od roku 90, tak já vím, jak se vyvíjeli Starostové, opravdu čistých ideálů. Tehdy, zase použiju hloupé slovo, tehdy se budovalo za komunismu, ale po roce 90 jsme budovali ty radnice, ty úřady, ta zastupitelstva. Dělali jsme to s láskou, s přesvědčením, s nadějí, že děláme to nejlepší pro lidi. A ta situace se teďka bohužel mění a já jim připomenu něco, co vy byste možná neřekla. Já jsem se s vámi seznámila v první polovině 90. let a vy jste tehdy byla známá jako starostka architektka, která nejenom že vládla v pozitivním slova smyslu pevnou rukou, ale proměnila jako první šedivé sídliště tím, že nechala natřít barevnými, krásnými barvami paneláky. Vy sama jste tomu říkala lentilky. A já tady to říkám, protože to opravdu vystihuje tu atmosféru té první poloviny 90. let, s jakou chutí a vervou třeba vy ve vašem případě jste přistupovala k té změně. Ale pojďme tedy zpátky k těm starostům a nezávislým. Děkuju. Vy si myslíte, že byli zneužiti nebo že někdo zneužil toho jejich nadšení, s jakým oni budují ty své vesničky a snaží se tam udělat to nejlepší? Já si určitě myslím, že ano. Ještě k tomu názvu Starostové a nezávislí. Já jsem od roku 2004 vlastně nějakým způsobem propojena s hnutím nezávislí. Vzniklo v roce 94 a jakmile se uskutečnilo tady založení tohoto hnutí Starostové a nezávislí, tak hnutí nezávislí podávalo protesty, protože prakticky nám převzali jméno. Jo? A to promísení vlastně Starostové a nezávislí došlo tak daleko, že ve volbách si lidi nevěděli rady, nevěděli, kteří jsou nezávislí, kteří jsou Starostové a nezávislí. Takže nám to, pokud jsem ještě byla v hnutí, když jsem odešla v červnu, nám to zkomplikovalo život. A pokud teda se můžu vrátit k tomu, proč jsem odešla z nezávislých, tak bohužel předsednictvo nezávislých se tak jaksi zintegrovalo se starosty a nezávislými, že jsem musela odejít. Prostě to dále, to spolužití nešlo. Proč? Jednou větou. No tak dočkali jsme se toho, že náš pan předseda a současný starosta v Mariánských horách kandiduje na radnici za nezávisle a do senátu za STAN. Tak jako tomu už nerozumím. Teď jste mě zaskočila. Nicméně pojďme dál ke svobodě slova a k tomu, co se děje nyní pod vedením předsedy hnutí STAN pana Rakušana na ministerstvu vnitra. Tam vznikl nový útvar pro extremismus, terorismus a kybernetickou kriminalitu. Co si o tom myslíte? Mně totiž není jasné to v tom, já jsem nikde nečetla nebo jsem se nedozvěděla, že by byl právně kodifikován u nás projev extremismu. Ani, ano, jistě. Dokonce používá názvy jako, že bude pronásledovat proruské šváby. Ano, takže jsem to slyšela. Takže já jsem se ptala, co vlastně je proruský šváb, když jsem třeba dávala na Facebook citát Dostojevského, jestli jako to už taky je projev proruského švábu. No, mě to šokuje. 32 let po revoluci, kdy jsme jediným naším cílem bylo získat svobodu slova, svobodu shromažďování. A teďka po té době zažívám to, co jsem nikdy nezažila. Za komunistů ano, ale ta naprostá dehonestace lidí, kteří mají jiný názor, zavírání serverů, kteří jsou jiného názoru než mainstream, to přece není možné. A lidí naštvaných tady na tohle stojí čím dál víc. A tyto lidi já chci zastupovat v Senátu. Aby bylo jasné, že nemůže si vláda dělat, co chce. A v Senátu by měli být lidi s opačnými názory, než jsou vládní. Aby ta vyváženost tam byla.
Pojďme nyní do terénu, kterého vy jste jako zastupitelka Mariánských hor a Hulvách v podstatě součástí, máte nejbližší kontakt s občany. Jak podle vašeho názoru občané vnímají současnou ekonomickou situaci? Ano, nyní je léto, není třeba topit, ale všechno se zdražuje, benzín, pohonné hmoty, potraviny a tak. Tak jak to vnímají? Mají z toho hrozný strach. Na tom Ostravsku obzvlášť, protože tam jsou profese, které když se zavřou fabriky, tak prostě ti lidi půjdou na ulici, nebudou moct mít pomalu ani na potraviny, na bydlení a tak dál. Obávám se toho a myslím si, že na podzim bude velký třesk. Druhá věc je, jestli nám pomůžou chodit demonstrace na Letnou. Vím, že má být 3.9. Strašně bych si přála, kdyby se tím něco vyřešilo, ale myslím si, že jako fakticky ten krok zrušení této vlády není možný v této chvíli. A to mě děsí ještě víc. Na druhou stranu potom, kde najít ty odborníky, kteří by tu naši republiku krásnou vedli tím správným směrem. No, víte, ale vy kandidujete do Senátu. Co si myslíte, že byste mohla pro občany z hlediska jejich ekonomické situace a strachu z budoucnosti opravdu realisticky udělat jako senátorka? Vy už jednou tu zkušenost máte, takže víte, že Senát má jenom určité pravomoci, které jsou omezené. Takže co byste navrhovala? Třeba jaký typ zákonu nebo co byste dělala? Tak všechno je o financích. Samozřejmě lidem by se mělo ulevit tím, že se jim sníží daně. Ty jejich výkřiky 5 000 na dítě, to nepomůže finanční situaci rodin. To je malá nálepka, kterou pan ministr Jurečka, a nevím ani, jestli je to v souladu se zákonem, jestli se to dá nebo nedá udělat. Opravdu teď ty poslední výzkumy nevím. Ale rozhodně by to měla být podpora. Zastropování energie, zastropování pohonných hmot. To přece se dá všechno udělat a s tím by měl pomoct i Senát. A ne třeba házet lidem klacky pod nohy tím, že se schválí pandemický zákon. A které daně byste snižovala? Takové ty plošné, jako je spotřební nebo daň z přidané hodnoty, anebo některé jiné daně, jako třeba daně ze zisku, které byste snižovala? Já nejsem odborník. Jako opravdu je nutné, aby nastoupili odborníci, udělali analýzy, protože já to sama neumím posoudit. Je třeba, aby se to spočítalo. Já to nedokážu to odhadnout. Pojďme nyní k vaší senátní kampani. Vy kandidujete jako nezávislá za ono zmíněné hnutí a vy na svou kampaň vybíráte poněkud netypickým způsobem peníze. A sice, že jste si na startovači založila účet, ovšem musím říct, že se mu moc nedaří. Chcete vybrat 280 000 a máte tam zatím 300 korun. Myslíte, že se vám to podaří vybrat? Nepodaří. A z čeho budete kampaň financovat? Musím ji samozřejmě velmi omezit. Spoléhám na sociální sítě samozřejmě. A těch 300 korun, to mi tam poslal náš současný starosta. Takže to je takové jako pikantní. A nepodaří se mi to samozřejmě. Byť ten projekt byl krásný, my jsme tam měli nádherné odměny, ale asi tohle to není typ projektu, který by na startovači mohl uspět. Přesto všechno vy do toho boje jdete do něho s dlouholetou zkušeností. Co podle vás na vás mohou nejvíc občané v tom volebním obvodě, kde žijete, ocenit? Proč by vás měli do toho Senátu vyslat? Já jsem byla vždy kontinuálně v názorech. Já jsem nikdy neoblbovala lidi nějakýma slibama nebo něčím, co se nedalo splnit. Vždycky jsem byla v reálu a vždycky jsem byla a určitě budu, já se takhle nazývám, ta holka z ulice. Prostě vyrostla jsem mezi lidma, mám lidi ráda, jsem empatická, věřím jim, že pokud jsou nějaké problémy, že jim budu moct pomoct. Takže já si nehraju na žádnou hvězdu politiky a naopak jsem pořád při zemi. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu. Já taky moc děkuji. Naschledanou.